Zdarce, dívejte vás, to bude z dalšího videa. Tentokrát to bude zase takový kratší video, kde si uvidíme, nebo kde se podíváme zase na demenci dalších kidů. Připojíme se na takovou skypovou konverzaci, kde mě oslovovali, že mi je 10, že jsem debílek, kidík a takový, že jim je víc než mě. A tak si uvidíme, co se stane, když se tam připojíme a potom jim ke konci hezky řekneme, že to bylo, že to je celý jakože nahraný. Jo? Tak jdeme na to. Ale co pak mi zase voláte, netípli jste mě náhodou předtím? No ne. Ne vůbec. Tak kdo pak tady u vás debílek? Ty. Jo, já jo. Jo. No. Tak mi schválně řekněte, co jste v životě kdy udělali, když teda já jsem debílek. Říkali jsme tvoji hnusnou mámu. Tak tady je vidět inteligence děcka, kterého nenapadne nic. Který je lepší jak ty. Jo, lepší jak já, jo. No. Lepší jak já. A v čem jsi lepší? V čem jsi lepší? Ve všem. Ve všem, jo. No, je, no. Je. Já by to film, máš problém. No, já problém nemám, ale je vidět, že debilní děcka, který neumí... Jo, a zase mě típli. Jo, děcka umí típat. Típnout umíte. To je nejlepší, jako umíš to. Já vám tam klidně roztípnu celou tu skupinu, vy zmrdí. Já si s nimi, dámy a pánové, se nebudu, hele. Já mám trpělivost dlouhou. Ale až takovou. To zase ne, jakože. To zase to chci opustit, já chci sem, vole. Moje rousty byly no dobrý. Co pak, zase mi tady volát. Hej, počkejte, já to tady na chvilku stopnu a počkejte, až se tam vrátím. To je taky jméno. Musím se vrátit. Proč máš profilovku, ty kide? Já nemám profilovku, já mám profilovku na rozdíl od vás. Nemáš profilovku. No, jo, určitě. Lol. To vědět. To já mám. Máš vůbec sesko, nebo lolko? Lolko je sračka pro malý děcka, to za prvý. CSko mám, ale gočko na rozdíl od vás. Oh. Hej, tak sorry, že jsme chudí na CSGO. No, no, že na to nemusíte být chudí ani bohatý, víte. Kdybyste byli chytřejší, tak to zkusíte buď někde vyhrát, nebo prostě nebudete líní. Zvednete svou debilní prdel z toho, od toho počítače. Někoho, kdo je chytrej a kdo je blbej, když slyšíš dvě slova. Nebo no, nám, tak dvě je jasný, že ten chytrý okay. Tady, co jsem právě já, tak mluví těm blbým. Když ono je... Ty vole, ty jsi tak vypočnulý. Hej, tak to byl nejlepší vtip, co jsem kdy viděl. Slyšel. Jako tady je asi úplně blbý dávat nějaký komplimenty. Já spíš se nemůžu dočkat, až se vám... Víte, co já se nemůžu dočkat? Až se vám vysměje těch 2000 lidí na tom YouTube. Jo, jo. Jo, teď vám přesně říkám, teď, jo, přesně. Nebanuj nás, prosím, nezabanuj nás. Nedáš nám ban, že jo? Hej, že za to nedostaneme ban. Já to nad říkám, ale vy jste celou dobu nahrávaní a ukazujete se za totální debily. Jo. Jo, čau, zdravím do světa, budete mi dát odběr, jmenuji se Sweet Tommy. To je to napsáno. Jo, jsem fakt dobrý, dejte mi odběr. Můžete mě přestat otravovat? Ne. Jo, tady je přesná... Víte? Tady je vidět aspoň, jak se chová dnešní generace totálních debilů, který si myslí, že jsou drsní za počítače. Ale... Drž hubu, když mluvím já, drž hubu, když mluvím já, drž hubu, když mluvím já. 25 let, takže to... Tady, když mluvím já, tak neskákej nikomu do řeči, buzerante. Tady, drž hubu, když mluvím já. Ne? Máš pravou trochu jeden černý. Proč bych měl jako tady je docela držet vtipný. Hůbu, když... No protože já mluvím a skákání do řeči je neslušný, to nevíš, to ti asi tvoje mámu neučá, viď? Jo, promiň, ty asi teda mámu nemáš. To nikoho nezajímá, vole, tady jsi na Skypeu, ne v nějaký knihovně veřejný. Ale to mi úplně, jestli jsem v nějaký knihovně, nebo jestli jsem na nějakým podělaným Skypeu. Tady je důležitý to, vole, že mluvím s lidma, což asi u tebe teda neexistuje, že ty jsi zrovna člověk. Počkej, kde to je? Ty asi nejseš teda tím pánem člověk, vole. Ty jsi asi nějaký mutant, vole, který neumí, vole, komunikovat. To jsi do Halfcuger. Půjdi od ty, půjdi od ty. Na Wikipedii nebo na něčem, co to je bude. Halfko, halfka, je tu halfka, počkej. Co to byl za bykrák? Ježiši.
Ježiš, to je vtipný. Ježiš, co? Kámo, co? Já ti neslyším. Já právě taky ho neslyším docela. Hej, já vám nerozumím, co říkáte. Drž hubu! Cože? Drž hubu, to ti říkám. To je tak vtipný tady poslouchat děti, co se přesně furt překřikujou a nikdo toho druhého vždycky neslyší. No veď. Ach jo, to je ty vole dnešní generace kreténů, vole. Že? Ale je ti víc jak 25? Upřímně. Ne, ani nepotřebuji, aby... takže patříš do generace stejně jako já. No, přesně, já patřím do generace kreténů, takže ale já přesně pádem... Tak já nevím, za pár minut se tam můžete vidět na YouTube. Za pár dní? Tak to máš za pár minut. Internet. Počkej, vysílání, a proč mi to nejde? Ne, vlastně, dobrý, už to mám. Aha, oni dotípli. Dobře, tak jo, dáme pánové, doufám, že se vám toto video líbilo. Tady aspoň vidíte, jak se zase děcka chovají, jak jsou namyšlený a dělají si ze sebe úplný borce. Jo. Dobře, doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like, koment a odběr. Uvidíme se příště a ahoj.